A je to tady. Zahájeno finále, já jsem říkal, že 2019. Mezi Viktor Kejtoří a Slovany Bratislava. Na hostujícím týmem na Českalu. Čili s Černovskou Božík Marek. 19. Šalkovi Karoslav. 15. Vyboda Michalka. 15. Vyboda Trojka Marušin Tomáš, 20 Slová Trecha, 18 Marko Maximilián, 11 Marčel Mino, 12 Erehuš Milan, 13 Balko Tomáš, 9 Masaryk Skandy, 16 Hit Alex. To je základní 11. Pak máme teda další kluky, takže se Sedmickou Slová Sebastián, s Těstou Nemenkou Marcel, desítkou Sikoria Samuel, 6 Tomek Michal, 14 Murák Samuel a s jedničkou Horváth Ivan náhradní brankář družstvo. Viktorka Plzeň, 8. Červený Filip, 15. Kuka Lukáš, 17. Radek Lukáš, 13. Vořák Pavel, 14. Novák Jan, 10. Suchý Jan, 19. Radek Pavel, 20. Hašek Pavel, 21. Houdek Samuel, 2. Němec Víc, 30 Mikuláš. To byla základní hnáska, pak máme s trojkou Trojan Lukáš, 18 Kulešan Matěj, 15 Sobierhard Tadeáš, 6 Sobierhard Matěj, 12 Horváth Šumel, 11 Horváth Sebastián a 20 Centrumán Krištofič Janíčka. Takže opakuju dvakrát, 30 minut. Vždycky to všichni řekli. Pokud se nerozumíte, že mě nechci době, budou následovat pokutové kopy. Hlavní arbitr Jan Krausko, na čarách na čistým slovem Maxko a Roman Novák. Šíře ruky rychle! A udávek! Ostrý balón! Ostrý balón! Pojď mi trandit. Samozřejmě pozbuzujte své družstva, tleskejte, ať kluci bojujou. Ať nám ukážou, co je dní, možná na tom, ale to je dnešky. Oborský zvědě. Vzpomenou si někdy na tohle ty tři stadiony, kde hráli a vrátí se sem a ukážou nám. Potom se jako v seniorských kudech třeba když budou hrát. Gol. Zára! Ty král! Dobrej bal. Jedná se připomenout obě družstva po svatým účinkování Magicu ani jedno neprohrálo. Plzeň má samozřejmě 612 bodů, Slovan Bratislava akorát jednou remizoval, takže neporažené týmy. Šíře, šíře! Šířka! Kusí! Yeah.
8 minut. Ne, 7 minut. No, jako jsem pásal, už mám 8. Já 8. Nevím, kam. No, tak mi dávno tu. Přijeřím být. Jo. Suky, tady spousta, sem to nejde dlouhý. Co? Jedu, pohoda, ne, pojď, pojď, ty hrát, dobře to je. Obsaď, obsaď, obsaď! Hej, kudy! Pojď do zádu jít! Hej, suchý, suchý, záda! Na to první balón! Pojďte ven, ale! Pojď rychle, dělej! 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 Máme, máme! Máme,
Bych to mohl točit. Fíďo, dobře, Fíďo, dobře, pojďme! Pojďme! Pojď, Fíďo! Vy to sukernou, pojď, pojď! Prvníte! Hezky byl. Ty vole! Našo rozdání! Mezi takhle lineou a prostě tady takhle, jak stojí háše do těch prostě. Hraje, Kuči, hraj, rychlejš! Pojď do nabídky! Sukarna! Pojďte! Může to křičí, když to nestačilo se. Rychlejš! Chceme balón! Jsme měli my, no. Nevadí, nevadí, pojď, pojď, Veselu, Veselu! Veselu, chvíli. Dáme, pojď, jdeme, jdeme. Nic se neděje, pojď!
Pojďte Bílá, co máme? Pojď ještě dozadu 20. Co je, když mě nikdy rozpadlo, mě v pohodě. No vidíš, přesně. Bučí! Přesně viděl jsi to? Podáru, musíme na svoji rura! Nic balonu si dejte! Pojď, Plze, nevadí! Pojď, dejte jim! Takže máme tam Antonu Zůstání, máme tu první gol. Podle mě teď budou bránit od půlky, se mi zdá. Co? Že teď budou bránit od půlky, to vypadá. Viděl jsi, oni vůbec nevyběhli proti. A gazon, tak to dej! Takže už jsem dostal informaci, že teď budou mít hráči hráči. Pojď, dělej! Dušan Tomáš. Že fídio. Vole, pořád fanu. Kdyby to chtěl nějakou kartu, aby byl kvěk. Dane, pojďte do nabídky, seběhni tam. Dejte si to. Hraj to dva pnů. Já myslím, že to letí k svému návodu. Go, Manhattan, najebáme zase. Dobře, Gaza! Pojď, ale, pojď! Rychlejš! Ale, zajímá, dělej! Proti balonu! Bez solu už teď! Dobře, Tušič, dobře, vykokuj ho! Ano! Ski Tušič. Tady to musíš utáhnout. Jaha. To nepůjde. Jo. Nice. Novis, ten první balon, jo, Novis, první balon. Mi nedešla, jsem se tady s tím hrál, ty vole. Buď. O, jdeme, dobře, chtějí rád. Odbuč, hrej. Ještě. Škoda. Dobře to je, pojď, otočte hned, nalezte. Pojď, odrazí už, pojď do pohybu. Čum. Do pohybu. Kupe se nedaleko jako kozáčik. Ideál. To začít nemám dobrý výkop. Hruška celá. Hruška jo, než hruška. Hruška jako velký vyšší. Dobře, pojď, dobře.
Nebo jako má jako dobrý výkopy technicky, jako prostě má jako dobrý, ale oproti jakoby na první lidi nemá dobrý. Bomba, ty vole. Vnitra, škoda, proč pojďám, to je kam vytáhnout. Dobře! Ale první teď, první teď! Co je, šal? Jakoby nic, kámo. Snad je úplně v pohodě. A se do pohybu! Odrazit ten hráče! To je libovej gol. Dobře, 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 to je ono! Ale teď je jedno! Ano, ano!
Otoč, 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 otoč. Pojďte se oba. Ale si jenom nahoru, nahoru. Thank you.
dalšího hráče vůči. Hlavou. Co? Super. Dělej, dělej! Asad! Ty vole. Nevadí, dobře udělali, ale! Hey!
No co, těšíš se na to? Zápas se máme tady zakladatele toho turnaje, pana Vladimíra Pěcka. Pohodě. Do trbu, máme tu doktora pana Josefa Zuzku. No jasný, mě to taky nečí. Počkej vole, budeš ty porovat, co čeká do vole. Jsou nejsilnější momenty v životě. Další a další mě osobnosti. Kupka, Sena. Modlí se jediný, kde se budeme. Co? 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 Tam vám to...
tam mám řeky povádět. Jo? Bez stálu, bez stálu, ústav. Dobře, Zdravíka!
dobře zakončený, nevadí, pozor, jdeme, jdeme, pozor, dobře, dále jsem ho viděl. Sebe! Mezi, pojďte, co vás, pojď blíž, jo, co vás, pojď blíž, mezi. Tak, dobrý. Hore, pojď, pojď, zkusíme, teď se posouvej tam. Marco, hore, čiara, čiara, hore, hore, hore. Porašele, porašele! Haši, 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 jdeme! Ano! Dobro, dobro! Uvěř to, píši bol! Hodíš jim! Mermíč, mermíč! To peříš jim zíka! Ale kde to? Zkušit! A druhá! A ještě posouvej, rychlej! Dobře, no! Andy, tlač! Fino, Fino! Ano! Nevadí, nevadí! Držte balón! Jarko! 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 Podpora! Zajistí! Pravá strana, Vino, pravá strana! Dobře, ale dobře se bereme, dobře! Pojď, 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 pojď! Pojď, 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 Pojďme, já ve goli!
Počkajte, Ivo, nie ti zle? Počistavím hlava.
Já prdám. Audi, pojď do hrotu, jo? Jdem 4-4-2. Luky, Luky! Neřeš to! Pojď. Atlač tě tu. Andy, atlač. Hej, natlač tě tam. Ne. Jo, dobrý bal, dobrý bal. Ale tam se musíme dostat. Hodně, hodně. Tam se musíme dostat, jo, když bude v centru, už tam musíme jít. To riskne. Aj, tak jde. Pánové, za balon se musíme dostávat. Dáme, dáme, Andy. Zastupte. Už nás, Andy. Dobře, červáč! Pojď, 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 pojď! Dávej, Alek, Alek! První, první! Jo! Jo! Hej! Dělám! Není normální, ale! Kozík! Kozík! Normální! Chceš jít dole! Hej, 20! A co se zbazil? Takový, když jste hru! A já jsem to chytal s hodnou! Pojďme, pojďme!